Pro Slávy to byl naprosto jasný, pohodový zápas. Dá se říct, že od 30. minuty bylo vymalováno. Máš zkušenosti ty jako hráč s podobnými typy zápasů, kdy ve 30. minutě víš, jak to skončí? Ne teda, co se týče skóre, ale kdo vyhraje. Jak se dohrávají takové zápasy? No, z pozice toho vítězního typu, nebo toho mužstva vítězního, tak se dohrávají dobře. V obráceně, když jste v té pozici, kdy prohráváte, což se mi naštěstí asi tolikrát nestalo, tak samozřejmě to první, co chcete, hlavně v poločasové pauze, aby jste to dohráli. A stalo se mi to třeba i v Národě, když jsme prohrávali 5-0 po poločase v Holandsku. To nemá cenu ani komentovat k těm hráčům, ale dobrý hoši, tak vyhráme druhý poločas. Jo, a ty hráči už jsou trošku jakoby zkoncentrovanější, už ten zápas neotočíte, ale zase vzhledem k tomu dalšímu vývoji a přípravě třeba na další utkání, tak je to důležitý a myslím si, že se to povedlo Liberci a Slávě jenom ukázala, že prostě teďkon mají výbornou formu a hlavně v ligové soutěži jsou schopní deklasovat zejména domácí půdě všechny ligové kluby. Jirko, ty jsi taky zažil podobné zápasy, kdy se vědělo? Už od první třetiny? Já si myslím, že v hokeji je to taky hodně běžný. Kortfenál, když se přiletí někam a ten tým na nás vlítne a po první třetině třeba 3-4-0 se prohrává, tak a musí přijít trošku bouřka v té kabině. A zase v tom hokeji se ty góly dávají trošku jednodušejc. To tempo té hry se dá mnohem rychleji změnit než při tom fotbale. A to jako na nás trenéři taky hodně apelovali. A že se to prostě nemusí po první třetině vzdávat, že jo, v tom fotbale přece ten tým, když vede 3-0, tak si to celkem jednodušeji zhlídá, hrajou si s tím balónem na svý půlce a ten tým je hrozně těžký získat ten balón, ten, co potřebuje dát ty góly, ale v tom hokeji tom momentum té hry se dá strašně rychle změnit maličkostma a rozhozením těch některých hráčů třeba z proti týmu a je nějakýma pěknýma akcema třeba nebo v NHL to bylo bitkou a to momentum může být vlastně na straně toho prohrávajícího týmu. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.